No, to je dobrý Red Bull. Až mi z toho narostly křídla. Teď se podívejte na toho pytláka tady, kámo. To je pytlák jako hrom. Že by to byl Míra? Někdo nám volá, ne? Počkej, já to zvednu. Zvedni to. No, čau. Ne, jsem venku. Jo, pojedu. No. Chycer v přímém přenosu. Jo, říkám, že pojedu. Jo. Dobrý, já pak se domluvím, já až přijdu domů, tak ti zavolám. Zavolá nebo přijde, prostě řek, snad mi to Jo, tak dobře, jde. díky. Čau. Takže zdravíme všechny na Facebooku nebo na YouTubeku, to je úplně jedno. Dneska jsme přistihli jednoho pytláka, který krade na našem rybníku a stalo se to poprvé za 50 let, to tady ještě nebylo, tak jdeme na to. Jdeme si prostě vyzkoušet, jak ho nějak odsaď dostat. Tak jdeme na něj. Jasně. Jdeme na něj. Tak Míro, čau. Chod do piči, pokud ti pěkně hovorí. No, já tě tady vidím, že tady pytlačíš teda. A Hele, je tady něco? zatím buď rád, že mám dobrou náladu, nebo až se naseru, tak vemu sekeru. Tak to je v hajzlu. To je. No Míro, jako to je dobrý rybník a ty tady normálně pytlačíš. Já to mám dovolený, já jsem porybný. To je porybnej. Jsi porybnej, jo. Tak to je ale hezký, ale víš, kolik to stálo? Vy to uprdele, protože za chvíli to prodají ten rybník. Víš, kolik to... A seš v píči, to nevíš. Víš, že ho chce čmelík prodat. No to je v prdeli. No. To je v prdeli úplně. To je v prdeli teda. To je v prdeli teda. To jo? Chtěj prodat rybník. No to je v prdeli teda. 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 No, ty se nepotřeboval za začíce. No to je v prdeli teda. No to je v prdeli teda. No co s tím budeme dělat jako? Co mi do toho? No budeš muset zaplatit pokutu normálně. No, Ty. já určitě ne. Zachycení. To bude pokuta. To bude pokuta. A ty, když budeš takhle blbě kecat, tak tě utopím. To bude velká pokuta. A kolik dáš? To už ti bude jedno, když budeš políkat vodu. 5 000? Dej mi 5 000 a budeš tak chytat teda. To bude nasrat. Výborně, tak jsme se nadomluvili, tak to je těžký případ. To je těžký případ teda. Nákup si mi nepřivez, tak dostaneš hovno. Tak potom budeš na internetu. Jo? Potom budeš na internetu. No a co? No paráda. Pokud jsem. Tak bohužel jsme se nedomluvili s Mírou, tak to necháme být, protože to je těžký vyřizování s ním a nemůžeme se vůbec dohodnout. Ale tady je fakt krásně, to je pecka. To je úžasné, tam vzadu můzy na vodě. Ještě. Máme jak to přiblížit. Pěkný línek mi utek. Na téhle loďce normálně jel princ. Dobře, pecka, super. mrknul se a šel do prdele. Na téhle loďce jel princ B, pro princeznu Zlatolářsku do červený loty, ty vole. Cestou ho potopil lodník. Otočil loď. Toho prince sežral. Aby mi vydržela paměť. Právě, ty, jsem to na dlouho právě, furt kecal, Takhle. To je v piči, jo. Jsem to na dlouho, fakt. A mám rád takový 10minutový video, mám rád, no. Tady máme nějaký obilí pěkný, ale... Akorát 2 línečky mám. Tady je super obilí. A to je ječmen, viď? Jo? To je ječmen. U pšenice? Ječmen. Ječmen. No. Tak super. No tak to by asi stačilo. A Jasně. je to pecka, tak všechny zdravíme a mějte se moc hezky a zase někdy. Čau.